Ahoj, já jsem Ilča Burgerová a příštích dnech se budu zdržovat tady doma. Tak jsem si pro vás připravila cvik, abyste mohli vybít tu přebytečnou energii tak jako já. Budou to výstupy na gauč. U nich si dávejte pozor, aby vaše koleno nešlo zbytečně přes špičku, abyste se neodráželi výrazně ze spodní nohy a nahoře si potom pěkně stáhněte půlky, abyste o nich věděli. Začátečníci, začínejte s 6 až 8 opakování bez váhy a soustřeďte se na tu formu. Ti, co už zvládají, a tak si zkuste vzít nějaké závaží. Já tady mám s sebou jednu krásnou živou váhu, kterou využiju. Viď? Tak jdem. Tak, koleno nahoru pěkně. Tahám a dýchám u toho. Je to legrace. Paráda. Tak, ještě jednu. Bezvadný. Tak. Tak doufám, že vám tenhle cvik pomůže a že zjistíte, že gauč není jenom na válení. Tak se mějte. Ahoj.